Čau, tady Krnis, zdravím čtenáře Boardmagu. Na pár dní jsem se teďka zastavil v Praze, tak jsme toho využili a natočili jsme pro vás trik tip na airwalk. Při normálním airwalku jde přední noha dopředu. Já jsem to odkoukal od Lizarda Kinga, který to dělá naopak a to se mi líbilo a proto jsem to začal dělat taky. Základem airwalku v podstatě není žádný trik. Stačí vám, když si zadní nohou vypopíte skate do přední ruky. Při tomhle pohybu se vám budou dost hodit zkušenosti z olíčka, který v podstatě vůbec neděláte, ale potřebujete dostat tělo do vzduchu. V začátku bych vám doporučil to zkoušet z rádiusu, z bangu nebo ze schodu, protože k provedení triku potřebujete víc času ve vzduchu. Rozhodně vám nedoporučuji se to začít učit na zemi, protože se vám to znechutí a nepůjde vám to. Mně osobně se to mnohem líp dělá z něčeho. Tenhle trik ty berte spíše jako inspiraci, airwalk je sranda, tak doufám, že se u něho budete bavit stejně jako já. Zdar!